Takže já vás zdravím u mého dalšího videa, tentokrát si ukážeme, jak udělat tutoriál z Pavna na povolání. Budu dělat celkem 3 tutoriály, kurva špatný pití. Budu dělat celkem 3 tutoriály na povolání, kde budou úplně jiné způsoby, úplně jiné možnosti povolání. Dnes si ukážeme tutoriál číslo 1. Jako první uděláme new, nevím, policista, takže proměna v policistu, policista. Max players pro více hráčů, ukončíme proměnu, dobrý. Dáme tomu, že se zaměstnáme v příkazu. Takže semka dáme, nevím, třeba policie, práce. Takže že se zaměstnáme u policistu, takže je to jednodušší. Policista, player ID rovná se 1, což ho nastaví povolání číslo 1. Ještě můžeme dát třeba pod tohle, můžeme dát skin, že mu to dá skin set, player skin, player ID 280, to je taky nějaký policajt, myslím. A nějaký zbraně, gift, player, weapon, player ID 24, 20. Takže Deagle z 20 nábojů. Teď si vytvoříme podmínku. Podmínka je důležitá, aby nám zjistilo, že pokud už hráč to má, nebo už v tom pracuje, nebo něco takového. Nebo co potřebuje a takhle dále. Prostě podmínka. Pokud něco má, nebo potřebuje a takhle. Takže uděláme si podmínku if policista player ID. Pokud se mu rovná povolání na 1, tak mu to nedovolí se zaměstnat. A k tomu se hodí zpráva return send client message player ID. -1 je barva bílá. Napíšeme zprávu uvozovky a do toho dáme, nevím, zde už pracuješ. Uzavřeme a máme prakticky hotové povolání. Zde už můžeme akorát udělat, nevím, co bychom mohli udělat. Uděláme si pro povolání, uděláme si příkaz pro toto povolání, takže dáme výzva. Pokud se rovná policista na 0, pokud vlastně hráč není policista, tak mu to napíše, tento příkaz nemůžeš použít. Nemáš toto koule. Toto můžeme smazat, že jo? A napíšem news ID, což je proměna v ID hráče. Nemusí to být ID, může to být cokoliv, ale prostě musíte něčím nahradit to player ID. Takže send client message ID -1 a policista tě vyzval k zastavení vozidla. A máme vlastně k tomu hotové příkazy. Teď dáme F5 a uvidíme, co jsme udělali špatně. Doufám, že nic. Jak vidíme, nehodilo nám to ani jednu chybu. Ani jednu, prostě nic, všechno je v pohodě, jak má být. Tak já doufám, že vám tento první tutoriál ohledně povolání pomohl. Já se s vámi loučím. Příští video slibuju tu registraci, já vím. A podle toho pak budeme dělat i ostatní povolání. Takže já se s vámi loučím, mějte se krásně, čus.